Početností a kvalitou sbírek patří Letecké muzeum Kbely k největším leteckým muzeím v Evropě. V současnosti má ve sbírkách 275 letadel, z nichž téměř 100 je vystaveno v krytých halách. Další pak najdete v nekrytých expozičních prostorech. Celkem máme 40 letadel, které mají charakter světových unikátů, které nikde jinde neuvidíte. Většina těch strojů, které tady jsou vystavené, tak byla opravena za pomoci původních technologií a původních materiálů, což je také zajímavé. I letos si kurátoři pro návštěvníky připravili zajímavé novinky. Expozice je například doplněna o několik zajímavých modelů letadel. Jedním z nich je letoun Bohemia B5, což bylo vůbec první letadlo postavené po vzniku Československa. To letadlo postavili nadšenci v Plzni už v roce 1919 a my ho tady vystavujeme vlastně tak, jak bylo dokončené. Trup je postaven zcela nový, křídla jsou originální. Část výstavy nově také připomíná Milana Rastislava Štefánika, generála a astronoma, který zahynul během letecké nehody. Právě v tomto roce si totiž připomínáme 100 let od jeho úmrtí. Návštěvníci tohoto hangáru můžou vidět krom teda pohřebního kanonu, na kterém se vezly ostatky při pohřbu Rastislava Štefánika v roce 1919. Jeho rakev. Ve vitríně potom návštěvník může vidět pozůstatky ze Štefánikovy uniformy, potom i kousky letadla, s kterým spadl, a samozřejmě fotografie, jak z pohřbu, tak přímo Rastislava Štefánika. Zájemci mohou obdivovat kryté i venkovní expozice letadel a vojenské techniky do konce října tohoto roku, a to zcela zdarma. David Vilček, Televize Praha.